Dneska mám pro vás kapra, který nemá kosti. Nejprve mám celého třeboňského kapra a potom za několik okamžiků budu mít porce, které nemají kosti. A pokud se to chcete naučit, protože to není nic složitého, tak mě dobře sledujte. Nejprve toho kapra naporcuji na jednotlivé podkovy. Já mu nechávám plout ve všechny, tomu kapříkovi, protože není nutné to předem osekávat. Já to oříznu, oseknu až na té jednotlivé porci. Takže nejprve podle té porce, jak má být veliká, udělám podkovy. Samozřejmě v tom základním to potřebuje, aby člověk měl ostrý nůž. A teď mám ty jednotlivé porce a na nich vám ukážu, jak vlastně odstraním nejprve ty velké kosti. Ty velké kosti jsou samozřejmě páteř, ty kosti, které vedou ke hřbetu a ty hřbetní kosti, a potom na obou stranách samozřejmě žebra. Takže ty vyříznete následujícím způsobem. Ten první řez večte pěkně podél právě páteře, co nejblíž páteři a tomuto soustavě kostí ke hřbetu, a to s obou stran. Vždycky si pevně opřu takhle tu páteř, aby byla pevně zapřená, a potom na šikmo, ten nůž ne na plocho, ale na šikmo nastavený, takhle prokroupete ty kosti z jedné a samozřejmě i z druhé strany. Tím pádem mi tady zbývají vlastně z těch silných kostí už jenom žebra. A ta žebra také velice snadno a jednoduše seříznete. Ten fígl spočívá v tom, že nejprve ta žebra naříznete takhle lehce, tak aby byla podebraná tím nožem. Potom tu porci ryby otočíte, ten nůž nasadíte do toho nářezu a nožem zatlačíte na žebra. Tím je splacatíte a pak už vedete na plocho vedeným nožem jenom po těch žebrech, která jsou opřená o tu krájecí desku, tak vedete ten řez. A takhle krásně to seříznete. Jako lépe než takhle to nejde, protože ten už opravdu jede po těch žebrech. A tady, kde mám ty kosti spojené s ploutví, tak provedu takhle jednoduchý řez. Tohle všechno bude samozřejmě do polévky. Tak. A teď už já to ještě jednou zopakuju. To znamená, naříznou se žebra, potom to otočím, naložím nůž do toho nářezu, zatlačím, aby opravdu se splacatila ta žebra na té podložce a už po nich jakoby jedu, jenom ten nůž nesmíte zvedat ani nahoru, ani dolů. Takhle krásně mám připravené porce. A v tomhle kousku masa, v téhle porci, už mi zbývají jenom kostičky, které jsou tady. Takové ty ypsilonky, jedna na druhou naskládané. A ty je třeba přeřezat na takové 2-3 mm kousky. Uděláte to snadno zase ostrým nožem a vždycky je důležité tím nožem řezat, ne tlačit. Jakmile byste tlačili, tak je to jako svatopulkové pruty, že vlastně na to neproříznete, ale tu kost vlastně tlačíte skrz to maso. Takže ten řez, teď poslouchejte dobře, jak to křupe. Tak. To samé samozřejmě můžete udělat i menším nožem, nepotřebujete na to ten veliký japonský nůž, jako mám já, nebo japonského typu.
zase dořezáváte to až k té kůži, tak, aby vlastně se vám ta porce potom toho masa nerozpadla, ale ta kůže ji drží pohromadě. Takhle připravený kapr, který je nakrájený na ty 2 až 3 mm proužky, kdy ty kostičky tam zůstanou, ale jsou malinkaté, tak takhle připravený kapr je opravdu bez kostí. Tak to vyzkoušejte, kapr bez kostí, opravdu se jí, jako kdybyste jedli vepřový řízek. Tak dobrou chuť a ať se vám to podaří.